A já bych pozval kapelu kapel, Chváliče a Pavlínku, naši chváličku praporovou. Do Señor
se nemusíme nikoho bát, protože ty jsi naším štítem, ty jsi naší záštitou, ty jsi vším, co máme. Děkujeme ti i za naše těla, protože jsou chrámem Ducha Svatého. Tak ať jsme tebou vedení, ať chodíme v lásce, Pane, ve tvé milosti a v pokoji, Pane. Ať umíme řešit každou situaci. Ať to neřešíme hněvem, Pane. Ať přicházíme s klidem, pokojem. Ať máme všechny dary Ducha Svatého, Pane. Že ty jsi dobrý Bůh. Chválíme tě a vyvyšujeme tě tento čas. Děkujeme za dnešní den, za všechno, co nám dáváš. Za zdraví, za milost, za lásku, za pokoj. Za to, že jsme tví.
jsi svatý a že máme tu možnost, kdykoliv chceme za tebou jít, k tobě přijít, Pane. A ty čekáš a čekáš. A některý dny se možná ani nedočkáš, Pane. A tak ať máme z vlastního nitra, máme více touhy k tobě přicházet, protože ty jsi svatý. A u tebe máme všechno. Ty nás voláš a říkáš, já jsem ta cesta, pravda a život. A nikdo nepřichází ke mně než skrze mě. Děkujeme ti za to, že máme tu možnost k tobě přicházet. Že se nám zjevuješ ve své svatosti. Že můžeme zažívat tvůj pokoj, tvoji lásku. Že ty každého obvazuješ, každé srdce objímáš. A tento svět nám nemůže dát tvůj pokoj. Jenom u tebe ho můžeme nalezat. A tak k tobě, Pane, přicházíme a chceme se dotýkat tvé svatosti. Chceme přicházet před tvůj oltář, chceme se tě klánět a uctívat tě. Tak ať dnešní den můžeme zakusit kousek tvého nebe. To, co prožívají svatý v nebi, Pane. Přenesem na zem. Ať my máme kousíček tady, Pane. Děkujeme ti za všechno. Duchu svatý, přijď a dotýkej se. Ať zvnitřka plynou ty vody, Pane. Ať ty se projevuješ. A děláš věci, které jsou potřeba v našich srdcích. Že ty říkáš, aby jsme si chránili své srdce. Že z něho vychází život. Dej sílu našim kostem, Pane. Našemu celému tělu, našim svalům. Naplňuj naším smysl. Ať máme postavený hradby ve své mysli. Ať tam pouštíme jenom to, co je ti libé, co je ti hezké. Chválíme tě, vyvyšujeme tě, králi. Klaníme se tě dnešní den. Ať jsme v čistotě, ať jsme očišťováni, ať jsme přetavováni jako zlato. Ať nás truska jde pryč, Pane. Ať je tam zlato, blízkavé zlato. Ať ti naše mysl líbá, ať je čisté naše srdce. Aleluja, dotýkej se každého z nás, jak jsme tady dnešní den, Pane. My se ti plně dáváme do tvých rukou, tak nás očistuj, Pane. Tak nás obnov, ať odsaď odejdeme jiní, Pane. Ať jsme pročišťováni opravdu jako to zlato. Ať se celé roztečeme, ať jsme ti krásným chrámem Ducha Svatého, ať se ti Duchu Svatý u nás líbí, ať jsme čistí před tebou. Děkujeme ti za všechno, co dáváš, za to, že ty jsi ten život. Z našich těl potryskají ty vody a vodopády a řeky poplynou z našich úst. Proměň nás, uzdravuj, obnovuj, občerstvuj. Děkujeme ti za to, protože ty jsi svatý. Hospodine králi, děkujeme za všechno, že ty jsi. Protože ty říkáš, já jsem. A je dokonalý. Amen.
kdo je podobný tobě. Tak děkujeme za chvály a jestli tady má někdo nějaké svědectví, nějaké občerstvení, nějaké slovo, žal. Nikdo? Jste nikdo? Dobře. Tak já pozvu Pavla na slovo. Ahoj církvi. Ahoj. Není nikdo podobný tobě. Aleluja. Bůh je úžasný. Petra s Vládíkem a Lenka, křtěnci, jeli do Mostu, budou tam představeni, že oni mají dneska křty, ale my jsme se tak trhli trošku, takže oni tam jeli, aby se představili mosteckému sboru, takže oni jsou dneska na bohoslužbě v Mostě, takže nás trošku oslabili svojí neúčastí, ale tak zase si to užiju. To, že nás reprezentují, tak, jo, určitě, každopádně. Takže jsme rádi, že můžeme takhle vyslat své vyslance do našeho mateřského sboru. A já jsem nedávno, čtu teď takovou knížku a tam byl citát: žádný závod nezačíná na startovní čáře. Kdybyste se přihlásili na nějaký závod, běžecký třeba, a nikdy jste neběhali a teď si tam postavili, že to nějak dáte, tak to nejspíš nedáte. Předchází tomu nějaká příprava, nějaký trénink, nějaké úsilí. Musíte do toho něco dát už dlouho dopředu, abyste mohli uspět. A mě to vytvořilo takový obraz toho našeho života, že když přijdeme do nějaké těžké situace, tak my potřebujeme být připravení. Ta příprava už musí být někde předtím. Pak už těžko se to dohání v té situaci, kdy je panika a kdy prostě nevíme, co máme dělat. Takže dneska bych chtěl mluvit tady o těchto věcech. Já se pomodlím. Otče Hospodine, děkuji ti za to, že ty nás vedeš, že ty si nás vybavil vším potřebným, že ty si nás zmocnil, aby jsme mohli uspět v našem životě a v tom poslání, které si nám dal. A tak se modlím, aby si k nám mluvil dneska, aby si nám zjavoval ty věci, kterým potřebujeme rozumět. Amen. Tak já poprosím o první verš. Takže tohle to je apoštol Pavel Korinským. No, stejně asi tady odsaď nevidíte, ještě dál. Jo, a tamhle se. Možná kamera se bude muset posunout kousek. Apoštol Pavel tady říká: nevíte snad, že ti, kteří běží na závodní dráze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu. Běžte tak, abyste ji získali. Každý závodník se podrobuje všestranné kázni, oni to postupují pro pomíjitelný věnec,
my však pro věnec nepomíjitelný. Takže možná jste sledovali olympiádu nebo něco. To je velké úsilí o tu zlatou medaili, že? Každý chce získat, dají do toho všechno. Ale oni, to úsilí je o ten pomíjitelný věnec. Tenkrát se dostávali věnce vavřínové v Řecku a teďko dostáváme medaile, ale ten princip je stejný. Ale my to postupujeme, to úsilí naše, pro ten nepomíjitelný věnec, který je pro nás připraven v tom nebeském království. A já jsem teď byl na běžeckém klubu, běhat s běžeckým klubem a jsem se bavil, byl tam běžec 73 let a má o dost lepší kondičku než já. Tak jsem se s ním bavil, říkám, furt ti to běhá, co? Jo. Říkám, kolik tak naběháš za měsíc? Říkám, teď už jenom 200, ale běhával jsem i 400. Takže on pořád v tomhletom věku furt do toho dává to úsilí, furt běhá, chodí na závody. Pak jsem se bavil s jiným běžcem, ten je o 3/4 roku mladší než já. A on říkal, že běhá ty intervaly, běhá obden, běhá do kopců, běhá dlouhý běhy, prostě dává do toho, co může. A běhá 150 km měsíčně. A vidím to úsilí prostě u těch lidí dosáhnout, někam se posunout, dosáhnout nějakého výsledku. Pak jdou na ten závod a možná závodí jenom sami ze sebou, že chtějí vědět, že jsou lepší, než byli minulý rok. A možná už jenom to jim stačí, protože někoho předběhnou, koho v loni nepředběhli. Je to nějaké úsilí. A Pavel tady jakoby nám dává ty běžce, aby jsme si toho všimli, toho jejich úsilí, toho zápalu, toho, že oni do toho dají všechno. A on říká, běžte stejně tak, abyste získali tu cenu. Protože oni to postupují pro ten pomíjitelný věnec, ale my pro ten nepomíjitelný. A apoštol Pavel používá tady ten běžecký obraz a on říká Filipským 3:13: Bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle, jen to mohu říci. Zapomínaje na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou. Běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Měl nějaký úspěchy za sebou, nejspíš nějaký neúspěchy nebo chyby, ale on se nedíval zpátky. On běžel k cíli. On měl před sebou jenom ten cíl, aby naplnil to povolání a aby získal tu nebeskou cenu. A stejně tak jako je napsáno, že jsme tělo, duše a duch, že? A stejně tak jako naše tělo potřebuje nějakou fyzickou aktivitu, aby nezakrnělo. Když budeme jenom sedět s ovladačem nebo s mobilem nebo něco a ládovat čipsy, tak se to projeví, že? Na té naší kondici. Potřebujeme pohyb. Prostě takhle naše tělo je stvořený, potřebuje se hejbat. Ty svaly potřebují se zapojovat, aby prostě to tělo si udržovalo kondici. Stejně tak je to v té duševní oblasti, ne? Že potřebujeme se rozvíjet, potřebujeme se vzdělávat, proto chodíme do školy, posíláme svoje děti do školy, protože ten mozek se potřebuje rozvíjet. Teď se mluví o tom, že když od malička děti jsou s tím mobilem, že to není dobrý pro vývoj jejich mozku, že je to takový deformační. Potřebuje náš mozek se rozvíjet. A stejně tak je to ale s naším duchem, že? I náš duch potřebuje se rozvíjet. Potřebuje ty správné impulzy, aby jsme mohli duchovně růst.
Pavel píše Timoteovi, to byl jeho učedník, který ho Pavel spolu sloužili a Pavel ho vlastně připravoval, že Timoteus vstoupil vlastně do té Pavlovo služby. Takže Pavel ho tak vyučoval a on mu říká 1. Timoteovi 4:7 bezbožné a dětinské báje odmítej, cvič se ve zbožnosti. Cvičení těla je užitečné pro málo věcí, avšak zbožnost je užitečná pro všechno a má zalíbení pro život nynější i budoucí. To slovo zbožnost se dá přeložit taky jako oddanost, podřízenost Bohu, bohabojnost. Potřebujeme se cvičit v tom chození s Bohem, v tom, že jsme duchovní bytost, potřebujeme fungovat v té duchovní oblasti a potřebujeme se v tom trénovat. Cvič se ve zbožnosti, píše Pavel Timoteovi. A pak pokračuje od verše 14. Nezanedbávej svůj dar, který ti byl dán podle prorockého pokynu, když na tebe starší vložili ruce. Na to mysli, v tom žij, aby tvůj pokrok byl všem patrný. Takže Pavel měl nějaký duchovní dar, nevíme jaký. Vidíme tam podle prorockého pokynu na něho starší vložili ruce a v Timoteovi se uvolnil nějaký duchovní dar. A Pavel říká, nezanedbávej ten dar, používej ho, aby si se v tom rozvíjel, aby si v tom rostl. A on říká, Pavel, na to mysli, v tom žij, to musí být něco, co je součástí tvýho života, co je součástí tvojí identity. Máme nějaké povolání, máme pověření, máme duchovní dary a potřebujeme je používat. To jsou ty hřivny, že jednou Pán si nás zavolá a řekne, tak ukáž, co jsi udělal s tím, co jsem ti svěřil. A Pavel píše Timoteovi, ať tvůj pokrok je všem patrný. Musí to být vidět, že se v tom rozvíjíš, že v tom rosteš. Ať je to proroctví nebo dar uzdravování. Potřebujeme to používat, protože v tom potom získáváme takovou jistotu, učíme se z chyb a rozvíjíme se, posouváme se v tom. Takže Pavel říká, nezanedbávej svůj dar, ale ať tvůj pokrok je všem patrný. Pisatel Židům, je to o duchovním růstu. A pisatel Židům v listu v 5. kapitole 12. verše píše, za takovou dobu už byste měli být sami učiteli. A zatím opět potřebujete, aby vás někdo učil abecedě Boží řeči. Potřebujete mléko, ne hutný pokrm. Každý, kdo potřebuje mléko, protože nepřivykl slovu spravedlnosti, je jako nemluvně. Hutný pokrm je pro vyspělé, pro ty, kdo mají cvičením své smysly vypěstovány tak, že rozeznají dobré od špatného. Nevíme, komu to psal, ale nám? Psal to nám, správná odpověď. A jsou lidi, kteří by vymítali démony a svazovali duchovní mocnosti, ale oni potřebují to mlíčko, potřebují vybudovat ten základ, potřebují základní věci, aby byli zbudováni, aby prostě věděli, čemu věří, aby měli ten pevný základ a pak se můžou posunout dál, pak můžou přejít na ten hutný pokrm. A tam je napsáno, že ten hutný pokrm je pro ty, kteří mají cvičením své smysly vypěstovány tak, že rozeznají dobré od špatného. Je napsáno, že máme chodit duchem. My potřebujeme vnímat ty duchovní věci. Máme vnitřního člověka, který má svoje duchovní smysly, stejně jako máme fyzické, tak máme duchovní smysly. A jsme schopni vidět duchovní věci, jsme schopni slyšet duchovní věci, vnímat realitu duchovního světa, ale potřebujeme se v tom cvičit.
Potřebujeme žít s tím vědomím, že kolem nás je duchovní svět, že my jsme duchovní bytosti a potřebujeme v těch situacích si toho být vědomí. Něco se stane a my potřebujeme říct, Pane, co se to děje, ukaž mi, co mám teď dělat. A Pán nám ukáže tu duchovní realitu, kterou my normálně nevidíme, ale která je za těmi věcmi, které se dějí kolem nás. Ale tady je napsáno, že cvičením jsou ty smysly vypěstovány, že dokážeme rozpoznat dobré a zlé. Pak už se nenachytáme tak snadno. Přijde něco, nějaká podloudnost od toho zlého a my vnímáme, že tam je něco špatného. Cítíme, že nemáme z toho dobrý pocit. To jsou ty duchovní smysly. Tam je napsáno cvičením, to je slovo gymnazo, to je od té gymnastiky, že? Které znamená trénovat se v gymnastické disciplíně, cvičit, trénovat se v používání něčeho, anebo disciplína. Je to ten trénink, kterým procházíme při těch drobných věcech a pak, když přijde ta velká zkouška, tak my jsme připraveni, protože už máme ty smysly vytrénované a už jsme schopni to rozpoznat. Učíme se chodit s Bohem. A já jsem mluvil o tom duchovním růstu, že potřebujeme duchovně růst. A ten úsek, který jsem četl z 5. kapitoly Židům, tak pokračuje v 6. kapitole od 1. verše. Proto nezůstávejme už u počátečního učení o Kristu, ale směřujme k dospělosti. Tohle není dospělost fyzická, ale duchovní. Pak už nebudeme nedospělí zmítáni závanem kdejakého učení, píše Pavel Efeským. Nevracejme se k základním článkům o pokání z mrtvých skutků, o víře v Boha, k učení o křtu a vkládání rukou, o vzkříšení z mrtvých a o posledním soudu. Budeme moci jít dále, když to Bůh dovolí. Není to z naší síly, my si nemůžeme vyprodukovat, že budeme duchovní supermani, ale je to Bůh, který v nás působí, který nás proměňuje, ale my jsme věrní v tom našem, v té naší části. Zůstáváme v Božím slově, v modlitbách, obracíme se na Pána, když řešíme věci, neřešíme si to ze svého rozumu, ze své síly. Jsme věrní ve službě, ve společenství a pak přijde moment, kdy prostě Pán nás posune dál. Takže tady čteme, budeme moci jít dál, když to Bůh dovolí. Přijde moment, kdy nás Pán posune někde dál. A o tom můžeme číst v 1. Petrově v 5. kapitole, 6. verše. Pokořte se tedy pod mocnou ruku Boží, aby vás povýšil v ustanovený čas. Všechnu svou starost vložte na něj, neboť mu na vás záleží. My svěřujeme svůj život do Božích rukou, podřizujeme se mu, jsme věrní v těch malých věcech a to je vlastně předpoklad pro to, aby nám bylo svěřeno něco víc, aby nás Pán mohl posunout někde na nějakou další úroveň. Není to něco, o co primárně usilujeme, ale je to nějaký přirozený růst, který Bůh v nás působí. A ten úsek pokračuje dál. Buďte střízliví, buďte bdělí, váš protivník ďábel obchází jako lev řvoucí a hledá, koho by pohltil. Jirka říkal, že máme mluvit o ďáblovi, tak jsem to tam taky zařadil. Vzepřete se mu, zakotveni ve víře a pamatujte, že vaši bratři všude ve světě procházejí tímž utrpením jako vy. A Bůh veškeré milosti, který vás povolal ke své věčné slávě v Kristu, po krátkém utrpení vás obnoví, utvrdí, posílí a postaví na pevný základ. Takže máme nepřítele, který se nás snaží odradit, hází nám klacky pod nohy,
dělá všechno možné, aby nás zastavil, aby nám znepříjemnil život, cokoliv. Ale to je o tom duchovním rozpoznání, že něco se stane a my si řekneme, to není jen tak. A víme a prostě vnímáme, že to je ten nepřítel, který zatím stojí. Zrovna když se to nejmíň hodí, tak se nám spustí rýma, nebo nás začne bolet hlava, nebo něco, nebo se rozbije auto a my víme, že to není jen tak, že to je ten zlý, který se nás snaží zastavit. A tady je napsáno, vzepřete se mu. Jste někdy se vzepřeli ďáblu? Ďáble, odejdi ode mě, jdi pryč ode mě, jdi pryč od mojí rodiny. To je to, když se stavíme proti té bolesti odejdi. Stavíme se proti těm duchovním věcem, proti těm duchovním, jak to říct, proti mocnostem, ta opozice, která je proti nám, ty věci duchovní, které se dějí proto, aby nás zastavili, tak my se tomu vzepřeme. My se proti tomu postavíme. Zakotvení ve víře. My víme, čemu jsme uvěřili, my víme, že náš Bůh králuje, že sedí po Boží pravici a přimlouvá se za nás. A z té pozice těch božích dětí můžeme říct, ďáble, jdi ode mě, jdi od mojí rodiny, odejdi ve jménu Ježíše. Takže ty špatné věci se dějí, ale my můžeme se tomu vzepřít, můžeme to ustát. A Bůh Boží a Bůh veškeré milosti po krátkém utrpení vás obnoví, utvrdí, posílí a postaví na pevný základ. Ty věci nás posílí, ty nás upevní. Ale musíme do toho jít s Bohem, musíme do toho jít ve víře, musíme mít to rozpoznání. Protože jinak nás to zničí, budeme naštvaný na lidi, budeme naštvaný na Boha, že na nás dopustil něco a úplně nás to někde odvede pryč. Ale pokud ve víře se proti tomu postavíme, tak můžeme v tom zvítězit a v konečném důsledku nás to posílí, upevní a postaví na pevný základ. Jakub v 5:10 píše, za příklad trpělivosti v utrpení si, bratři, vezměte proroky, kteří mluvili ve jménu Páně. Hele, blahoslavíme ty, kteří vytrvali. Slyšeli jste o vytrvalosti Jobově a víte, k čemu ho Pán nakonec přivedl. Vždyť Pán je plný soucitu a slitování. Proroci starozákonní to neměli lehké, že? Bůh řekl Jeremiášovi, kamkoliv tě pošlu, půjdeš, cokoliv ti přikážu, tak řekneš. Takže ho poslal za králem, Jeremiáš šel, postavil se před krále a řekl, tak praví Bůh, tak praví Hospodin. A král řekl, co ty tady budeš vyskakovat, zavřete ho do vězení. A takhle to bylo furt dokola. Nebylo to lehké, ale oni byli ve službě, oni měli nějaké pověření a oni byli v tom věrní. Čteme tam o Jobovi, já teď dočítám knihu Job, určitě bych chtěl ještě něco z téhle knihy vzít, protože to je úžasný příběh. A tady čteme o vytrvalosti Jobově, jste slyšeli a víte, k čemu ho Pán nakonec převedl. On se držel Hospodina v tom utrpení, kterým procházel, on říká, já se svojí spravedlností nevzdám, já svýma očima uzřím Boha. Můj přímluvce je na výsosti. On směřoval, už neměl nic, k čemu by se mohl upnout, on se upínal jenom k tomu, jak tam píše Pavel, k té věčnosti vlastně, k tomu nepomíjitelnému, co je před náma. Takže od vytrvalosti proroků. A jsou takové situace, kdy nemáme nikoho jiného než Ježíše. Petr Jašek, on mluvil na poslední misijní konferenci v Mostě. On byl více jak rok vězněný v Iránu, říkám to správně.
že jo, ve vězení s džihadistama a on nevěděl, co s ním bude. Dávali ho na samotku, kde byla velká zima a on jenom říkal, já jsem jenom chodil a modlil jsem se. To bylo jediné, co měl. Jenom se modlil. A pak najednou přišli pro něho, vem si věci a za pár hodin seděl ve vládním speciálu a letěl zpátky domů. Takže držme se Pána, protože bez něho to nedáme. To je to, co říkal Ježíš, Jan 15:7. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete a stane se vám. Tím bude oslaven můj Otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Potřebujeme být podřízení Pánu, poddání mu, poslušní, věrní v těch malých věcech a to vypůsobí ovoce v našich životech a tím ovocem bude oslaven náš nebeský Otec. Ale jak jsem říkal, ďábel nás pokouší, přicházejí zkoušky, přicházejí těžkosti a Jakub 1:2 píše, mějte z toho jen radost, moji bratři, když na vás přicházejí rozličné zkoušky. Vždyť víte, že osvědčí-li se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti. A tady mi kousek chybí. A vytrvalost, ať je dovršena skutkem, abyste byli dokonalí a neporušení prosti všech nedostatků. Takže zase to, co už jsme tam četli, pokud jdeme do toho ve víře a postavíme se proti tomu zlému, tak tam je napsáno, že to povede k vytrvalosti. Že nás to posílí, že ty naše duchovní svaly se posílí. A pak budeme schopni zvládnout dokonce i větší zkoušky. A pak tu mám další úsek. Tady píše Pavel Římanům 5:1. Když jsme tedy ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho jsme vírou získali přístup k této milosti. V ní stojíme a chlubíme se nadějí, že dosáhneme slávy Boží. A to je skvělé, že? Jsme vykoupeni, jsme zachráněni, máme před sebou věčný život, dosáhneme té Boží slávy, máme přístup před Boží trůn. To jsou ty úžasné věci, které Ježíš pro nás vybojoval. Ale pak Pavel píše dál. Ale nejen to, chlubíme se i utrpením. Vždyť víme, že z utrpení roste vytrvalost, z vytrvalosti osvědčenost a z osvědčenosti naděje. A tam je slovo utrpení použitý. V řečtině je to tchlipsis a to slovo znamená tlak, trápení, duševní tíseň, tísnivé okolnosti, zkouška nebo soužení. Takže tam je zahrnuto všechny ty tlaky, všechny ty věci, které zažíváme v životě. Možná nezažíváme vysloveně utrpení někde ve věznici a bičování, ale určitě zažíváme ty ostatní věci, které to slovo, které tam Pavel použil, vyjadřuje. Jsou to ty tlaky, ty věci, které na nás dolehají a my potřebujeme to ustát. Potřebujeme se držet Pána a zůstat věrní v těch věcech, které on nám svěřil. Ne, že hnedka se stáhneme a budeme si řešit svoje problémy, ale my potřebujeme zůstat věrní v tom, co nám Pán svěřil. Přestože máme ty těžkosti, přestože máme ty tlaky, přestože se nám dějí ty špatné věci, přesto potřebujeme zůstat věrní. Souhlasíte se mnou? A když zůstaneme v tom, tak potom nám to pomůže. Potom to přinese vytrvalost a z vytrvalosti osvědčenost. My se osvědčíme v té službě, protože zůstáváme věrní a z osvědčenosti naděje.
A tady je pisatel Židům ve 12. kapitole. Já tam z toho vytáhnu toho druhého řádku. Odložme veškerou zátěž a hřích, snadno se nás ovíjející, to je ze studijního překladu, a s vytrvalostí běžme závod, znova to tam máme, který je před námi. Upřeně hledíce k původci a dokonavateli víry Ježíši. Potřebujeme vytrvat. I přes ty těžkosti, i přes tu námahu a že to není vůbec lehký, my potřebujeme vytrvat v běhu. A tam je napsáno, odhoďte veškerou zátěž a hřích. Ten závodník potřebuje podřídit svůj život tomu cíli, aby zvítězil. On musí dát stranou, nemůže chodit po putikách a musí vynechat i nějaký večírky a takovéhle věci, protože on má ten cíl. On se zaměřil na ten cíl a musí tomu podřídit svůj život. Musí tomu podřídit stravu, musí tomu podřídit spánek, všechno. Já jsem četl o keňských běžcích, oni mají takové tábory výcvikové a oni jenom běhají, jedí a spí. Nic jiného. To je jejich život. Oni všechno podřídili tomu, aby byli co nejlepší. Ten jeden z těch běžců říkal, já jsem zkoušel pracovat v nějakým rychlým občerstvení, ale já jsem pak byl unavený a já jsem nemohl do toho běhu dát tolik, tak jsem přestal pracovat a už jenom běhám. A oni pak, když přijdou na evropský závod, evropský maraton, tak nikdo na ně nemá. Oni podřídili tomu všechno, oni jenom běhají. My potřebujeme stejně tak podřídit svůj život tomu cíli, tomu záměru, tomu povolání, které máme. A tady je napsáno, že máme odhodit veškerou zátěž. My jsme uhonění a nestíháme a máme toho moc, ale možná potřebujeme nějaké věci dát stranou. Možná nějaký lidi si na nás dělají nároky, ale my potřebujeme jim říct, ale já teďko nemůžu. Já mám tady něco důležitého. Já sloužím živému Bohu. V Nehemiášovi tam ho furt se snažili odlákat a on řekl, já nemůžu teď za váma jít, já tady mám důležitý úkol, já tady stavím zeď. On měl pověření, on měl úkol a on věděl, že se nemůže nechat rozptilovat. Stejně tak je to s náma. Přemýšlejme o tom, jestli nějaké věci nás zbytečně nezatěžují, neberou nám čas, neberou nám sílu a možná potřebujeme to nějak přeorganizovat. A samozřejmě hřích, pokud zůstáváme v nějakých věcech, kterých víme, že bychom neměli v nich být, tak jednak nás to limituje, jednak ďáblovi pořád dáváme přístup do našich životů, do našich rodin a nemůžeme prostě naplno běžet ten závod. Takže zůstaňme v běhu, vytrvejme, ale podřiďme svůj život tomu cíli. To je jedno, já furt něco čtu a pak mám z toho nějaké myšlenky, ale prostě já to řeknu. Četl jsem, to byl běžec, začal běhat, bavilo ho to, líbilo se mu to, začal se účastnit nějakých závodů, ale on pak zjistil, že ty závody jsou nejčastěji v neděli. A protože on byl věřící a v neděli byly bohoslužby, tak on nemohl chodit na ty závody. A tak on přestal chodit na bohoslužby. Tam bylo napsáno, on už teď není věřící, on už je běžec. To je smutný příběh, když my dáme stranou Boha a upřednostníme svoje věci. Jsem to udělal obráceně. Často se modlím, říkám, Pane, jestli bych měl přestat běhat, já přestanu. Protože nechci limitovat Boha v tom, co on chce dělat v mém životě.
A poslední místo, to je z knihy Zjevení, povzbuzení na závěr, blíží se těžké časy. Ta šelma, ten antikrist se chce ujmout té vlády a samozřejmě křesťané budou v trném floku a je napsáno, že ty, co nepřijmou znamení šelmy, nebudou moc kupovat, prodávat, nebudou to lehké časy. A Zjevení 14.12 říká, zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši. Potřebujeme být věrný. Potřebujeme být věrný v těch malých věcech, v těch drobných věcech, v tom čtení Božího slova, v modlitbách, ve společenství, ve službě. Potřebujeme být věrný. Pán bude s námi, Pán nás bude posilovat, upevňovat. A když přijdou ty těžké zkoušky, my budeme připraveni a budeme schopni obstát. Ať vám Pán požehná v tom. Tak děkujeme za slovo, náročné. A Radka ještě má něco? Já jenom jsem měla, když jsem dosedla po chvalách, tak mi přišlo slovo, jsem se tady vyhledala. Bylo to, toto praví panovník Hospodin svatý izraelský, je to Izajáš 30 od 15. verše. Toto praví panovník Hospodin svatý izraelský, v obrácení a spočinutí je vaše bezpečí, v klidu a spolehnutí vaše vítězství. Tak jestli už nikdo nic nemáte, tak děkujeme za dnešní bohoslužbu, za dnešní chvály. Já pošlu košíček, kdo můžete, tak dejte. Stejně to vše Pánovo, tak dávejte s láskou. Děkujeme ti, Pane, za každého dárce, kdo mohl dát. A prosím, aby se rozmnožil tyto finance pro svoje potřeby, Pane, protože ty víš, kde jsou potřeba tyto finance, Pane, a tak děkujeme za to, že máme hojnost a že můžeme dávat. Amen. Amen. No a dnešní bohoslužba je u konce, každopádně nemusíte spěchat domů, máme tady vynikající kávu, takže přijďte na kávu a můžeme popovídat, nebo kdo bude potřebovat nějakou modlitbu, samozřejmě proto jsme tady. Hezký den, hezkou neděli a uvidíme se, kdo bude moct ve středu na modlitební a nebo příští týden neděli je tady Robert, nebo nevím, asi Robert. Takže mějte hezký den, nashledanou. Každý si prosím vás vemte jednu hořčici, jo? Kremskou nebo plnotučnou, jak to zmizí. Je tam na stole, hořčici, plnotučná i kremská, tam můžete si